Klapka, jedem. Ahoj všichni, tady je Chris ze Cricketové akademie. Jsme v pátý den, náš 30 ve 30 a dneska budeme pokračovat s nadházováním vrkem. Jestli neviděli jste náš video od včera, včerejší video, prosím, koukejte na to. Dělali jsme první kroky nebo první věci na nadházování vrkem. Nebudu zopakovat, ale budeme pokračovat, jo? Tak, dneska děláme první pár kroky se nadházování, nejenom stojíme. Tak asi vzpomínáte, stojíme bokem a přední nohu je dopředu, jo? Když nadházuju tam momentálně. Ale budeme jít ještě zpátky, tak jdeme zpátky jeden krok s levou a jeden krok s pravou. Do you see me? Tak, první krok bude rovně, já jsem pravák, jo? Tak první krok, prava doprava, na stranu, potom otočíme bokem a asi vidíte, že jsme ve stejné pozice jako včera, jo? A potom od tady děláme stejně jako předtím. Tak, ještě jednou. Pravý do stran, levý, a když dáme levou na zemi, levá je už nahoře, bez míčku, nahoře, pravý, vedle kapcu, palec nahoře a nadházujeme. Tak, jdu na to. Tady, tady. Tak, pravý, levý a nadhoře. Potom můžete pokračovat. Jo? Když je to moc leké, už to máte budeme dělat další krok. A je to levý rovně. Levý, pravý na stran, levý a jdem. Jdeme na to. OK? Ještě jednou. Levý, pravý, levý. Už jsem připraven. A jdu na to. Nadházování. Tak, tady. Jdeme. Levý, pravý na stran, levý a naroz. To je dobrý. Čili je šťastný. Jo? Tak to je další krok. Budeme stačit takhle. Trénujete to. Je to důležité, že nezapomeňte, co jsem řekl včera. Takže palec nahoře, tři prsty, stojíme bokem. Jaký směr máte mít nohu. A samozřejmě všechno, když jste levák, všechno je vybráceně, jo? Tak nebude levá, pravá, levá, ale pravá, levá, pravá a jste připraven na nadhoz. Tak jo, tak je to všechno velmi technický, ale doufám, že pomáhá. Jako včera, prosím, natáčíte video, jak nadházujete, pošlete v komentu a dejte nás like. Jo, držíme palce, díky, ahoj!